Planíkem na Blaník. Letos poprvé jako pochod Vladimíra Čecha. Zdraví vás Rádio Blaník, vlastně už po několikáté, řekněme přesněji řečeno po páté, přímo tady odsud z Kundratské návsi, kde už po páté vlastně vystoupáme na horu Blaník. Celkově ovšem po patnácté. Já doufám, že si to s námi společně všichni užijete. Tak jak se jmenuješ? Ahoj. Šimonová. Eva? Evi, prosím tě, ty jsi odkud? Z Vlašimi. Z Vlašimi? Pravidelně chodíte, jo? A chodíte s Blaníkem, anebo třeba i na Silvestra a tak? Ne, s Blaníkem. Výhradně s Blaníkem, tak za to moc děkujeme. Tady pro tebe jedno speciální CDčko a zatleskáme, protože to je mistryně, letos půjde po 15. Hezkylý. Máme tady nejmladšího účastníka letošního pochodu. Jak se ve dvou letech jmenuje, to se zeptá vás? Matyáš. Ahoj, Matyášku. Ahoj, ahoj. Takže František Chovanec, kterému je 75 let, je zvolen. Pozor, možná nás někdo trumfne. Pozor, někdo nás možná trumfne. 79, přátelé. A my teď teda rychle představíme všechny ty, kteří tak jak si jsou zblízka, z dálky a tak dál. Asi já budu nejdelší, já jsem z Lotyšsko. Hezky, zatleskáme. A v Lotyšku se budou docela hezky vývat hezky české písničky, si myslím, že jo? Jmenuje se Jitka Šmitkuncová a jsme na rekreaci v Kácově. A byli jsme s Blaníkem před 2 lety poprvé a bylo to moc fajn. Tak to jsme moc rádi, děkujeme. Jste tedy z Norimberka, aby jsme to ještě upřesnili? No, já jsem Majka Novotná, jsem z Hlinska, jsem tady na návštěvě u dcery. Ano, takže Hlinsko, zdravíme východní Čechy. Dobrý den, já jsem Jana Davidová, jsem z Řivic od Loun a jsem tady u kolegyně na návštěvě. Krásně, kolegyně říkala, musíš přijet, bude tady něco navíc, jo? Takže to nebude jenom tak jako obyčejný víkend, řekněme. Dobrý den, Radek Zábranský, žrotín úplenskýho Týnce a jsem tady poprvý. Výborně, děkujeme. Dobrý den, Bohuslav Soráč, jsme z Českých Bojovic, přijeli jsme pouze za vámi, jezdíme na vaše akce většinou. Je, ale to tak krásně zní. To moc krát děkujeme. Já si myslím, že všichni zaslouží potlesk. Já bych chtěl sem za námi pozvat také pana starostu obce Kundrac, pana Matušku. Dobrý den, dámy a pánové, dovolte i mě, abych vás pozdravil a pár slov vám pověděl, aspoň těm, kteří teda o Kundraci to mohou moc nevědí, nebo jsou tady úplně poprvé. Tak obec Kundrac má zhruba 480 obyvatel a neustále nás přibývá, takže se blížíme 500. A jinak máme 3 místní části, je to obec Kundrac, v které se nacházíte, další části větší je Dub a poslední jsou Krasovice, tam až půjdete nahoru na Blaník, tak je tam odbočka. Tam také v zimě lyžujeme na té hůře, je to tady, bo tady taky vidět. Takže kdybyste někdy chtěli si přijít zalyžovat, tak i to můžete. Tady ještě jedna zpráva, mě to hrozně potěšilo, že vlastně nám píší posluchači Rádia Blaník i z míst, třeba kde nemohli dorazit a jsou třeba někde teď momentálně u počítače napsali přímo do studia, tak tady máme například jednu docela zajímavou zprávu a já se na to mám dojem, vzpomínám na tu rodinku. Jejda Blaník, když jsme byli před 2 lety na dovolené v Kundraci, udělali jsme si výšlap na rozhlednu Blaník. Po červené, ta je prý pro kočárky. Tak jsme šli lesem přes šílený kořeny, v lese dřevěné schody. A když jsme došli, tak 1 kilometr pod rozhlednu, tak další šílené schody. Tak jsme se otočili a šli zpět. Při zpáteční cestě jsme zjistili, že tam vede cesta, silnice. Tak jsme s dětičkama našli tak přibližně 12 kilometrů. Všichni hotoví, puchýře na nohách, ale všichni na to vzpomínáme při každé vzpomínce na dovolenou a po každé se zasmějeme. Takže se těším, až z Blaníku od vás uvidím nějaké fotky. Takže si myslím, že to byl krásný vzkaz. A pak jeden další vzkaz, který teda opravdu stojí za zmínku. Ahoj Blaníci, je to moc fajn, že jste pochod pojmenovali po panu Vladimírovi Čechovi. Teď už jen Petr Spálený Blaník a pan Čech z Vězného nebe určitě k pochodu všem lidičkám bude zpívat. Koukej nad Blaníkem svítá. Pozdravujte ho tam prosím ode mne. Tak a přátelé, já tady mám pro vás ještě jednu speciální informaci. Mezi námi je tak jedna úžasná dáma, já doufám, že tady někde je, paní Milada Čechová, žena pana Vladimíra Čecha. Já si myslím, že musíte pozdravit všechny ty, kteří,
kteří sem za námi došli. Já jenom vám musím prozradit, že nejenom, že pan Čech byl naším moderátorským kolegou dlouhá léta a hrozně moc jsme si to užili, protože jsme třeba vyrazili na 120 let turisty a víte, co se tam stalo? On se na vás nedobouchal tam, kde jste bydleli vy, tak se dobouchal na nás a on spal tam s náma. To byla veselá historka. Takže my jsme zažili opravdu spousty úžasných věcí. Vy možná víte, že Vladimír prošel hřebenovku, to znamená, šel po červené takhle okolo. A my jsme 9 let na Rádiu Blaník vysílali právě tento pořad s Čechem po Čechách a vysílali bychom ho strašně rádi pochopitelně dál, co si budeme povídat. Já si myslím, že by to chtělo pár slov od vás prostě. Tak já spolknu dojetí a všechny chci moc pozdravit. Takže krátce předtím, než všichni vyrazíme směr Blaník. Já si myslím, že Vladimír má velikou radost, že vlastně tento pochod nese jeho jméno, i když pravda teda mohl si na to ještě dost dlouho počkat. Ale vzpomínám si, že zaznělo něco takového od něj kdysi, že by rád, aby třeba nějaká stezka nebo nějaké putování neslo jeho jméno, takže se mu to splnilo. A věřte mi, že teď na nás s půl litrem piva v ruce kouká a usmívá se a má radost. Takže pěkné putování. Nastrojeme. Tak dovolte pro vás taky tu jednu pamětní minci, pochod Vladimíra Čecha s Blaníkem na Blaník. To je samozřejmě první, kterou kdo historicky někde dostal. Na Blaníku vlastně, když vyšla první naše deska CDčko pohodové české písničky 1, tak jsme si tam také zařadili písničku Kilimandžáro od Vladimíra Čecha. Tak jak jsem říkal, tentokrát nezačneme pochod s Blaníkem na Blaník tou naší tradiční hymnou s Petrem Spáleným, který tady minule byl taky mimo jiné, ale opravdu odstartujeme právě s touto písničkou. Vědavé dítě, co překvapí tě svým věčným zájmem, proč a nač, co s tím? Hříbat se ptávám, jak chutná tráva, proč anděl mávat křídly nemusí. Chtěl bych z čápy nad moře a díky hvězdám najít jich. Kilimandžáro, Kilimandžáro a sníh. Pět neděl stoupat v balóně nad zeleň pahorků afrických. Kilimandžáro, Kilimandžáro a sníh. Jak zvědavé dítě, co překvapí tě svým věčným zájmem, proč a nač, co dál? Někdy se ptávám, jak chutná sláva, za čím se táhnem, kdo náš příběh psal. Chtěl bych z čápy nad moře a vyhlížet tam v dálce byl. Kilimandžáro, Kilimandžáro je cíl. Pět neděl stoupat v balóně, o kterém snad každý snil. Kilimandžáro, Kilimandžáro je cíl. Častokrát slýchám, že každá pýcha i vychloubání předchází svůj pád. Ale jak je to vlastně přesně dlouhé, protože se těžce odhaduje a vzhledem k tomu, že vy určitě nejdete poprvé, tak to máte i dobře změřeno? Tak já myslím, že to kolem 4 kilometrů je to zhruba, až z Kondratce, z Kondratský návsi, tak 4,5 možná, že ten kopeček je tam, ono to bude dobře půl kilometru, a tak asi 4 kilometry je to od těch Krasovic. No.
A pokolikáte vy? Tak já jsem se běhával jako malej kluk, protože jsem vlastně z Krasovic a tady jsme si hráli, tak jsem se taky běžel třeba dvakrát za týden, ale to je jedno, že to bylo. Tady jsme si užívali a lezli jsme tady po skalách s prádelníma šňůrama, takže s nějakýma si horolezeckýma lanama. Nesměla to maminka vědět, ale pochopitelně. Takže já jsem si ten Blaník užíval a to ještě to ani takhle nebylo zavřený a tady jsme lezli na rozhlednu. Někde v těchto místech, takže tím se nebudu ale chlubit. S Vladimírem jsme to šli dvakrát a minimálně on, co já vím, tak minimálně pětkrát to šel, takže co vy? Já jsem ráda, že jsem to zmákla, protože musím se přiznat, já mám docela špatný kolena po tatínkovi. Takže jsem z toho měla maličko obavy, ale klepu, kolena držej. Ještě cesta dolů bude trošku náročná, ale jinak pohoda. Tak jo, tak samozřejmě moc krát děkujeme. Dovolte, abychom vám pustili takový minutový medailonek, takovou vzpomínku na toho našeho Vladimíra Čecha, který s námi 9 let vlastně chodil po celé republice, mimo jiné samozřejmě nejenom chodil tak, že si to prošel sám a pak nám to říkal ve vysílání, ale skutečně na řadu míst jsme vyrazili společně. Takže já tady pro vás mám tady tu vzpomínku, já doufám, že se vám bude líbit, že to bude taková krásná připomínka tam, jak se říká, někde zhora. Dobrý den, zdraví vás Vladimír Čech. Srdečně zdravím všechny turisty, turistky, turisťata a případné další zájemce o krásy naší vlasti. Dnes ale jistě přišli suchohrdli. V takovém případě vyhledejte nejbližší lednici a využijte dobře vychlazené nabídky obcí Pivín, Pivoň, Pivnisko nebo podle nátury Víno, Vinařice, Vinoř či dokonce Viničné Šumice. Hartmanice jsou horským městečkem, které leží na svahu vrchu s krásným jménem Hamížná. Tahle malebná dřevěná bouda stojí na samém kraji lesa a před ní se zvolna do údolí svažuje rozlehlá lučina, posetá chaloupka a obklopená masivními horami. Už z minula máme v žaludku jak v pokojíčku po požití zdejší úžasné speciality, kterou je antipartnerská polévka. Tahle silná česnečka s olomouckými tvarůžky opravdu vezme chuť na líbání i těm nejzamilovanějším, ale na druhou stranu vás nabije energií. Na to turista v horách potřebuje přece jen víc. Praha, matka měst. Tohle označení, které poprvé použil kronikář Kosmas, zní možná trochu pyšně, ale Praha je určitě velice krásná, i když někdy různí lidé dělají všechno proto, aby o tu krásu přišla. V noci za úplňku sem prý přichází pít černý jelen se zlatými parovy. Kdo ho potká, tomu jelen splní velké přání. Ke splnění malých přání stačí pohladit kámen nad studánkou, kterého se dotýkají jelenovy parohy. A tak se jen nechme unášet tou nádherou, kterou čeština dokázala vymyslet. A teď už potichoučku mizím a decentně šeptám. Naslyšenou.